Pak hrozný ty. Thank you.
No, I don't know. Všechno dobře, co? Mm-hmm.
fortress. Já jsem se nechal ten jeden. Šest takový. Já mám, jestli počkám ještě na jeden, a to nebudu riskovat. To nemám skoro žádný, ale třeba ještě to. Co dělám do dřeva postavu. Ještě jeden. Už to jel postavit tady to dřevo, že jo? A ty vole, ještě že mám. Thank you.
je ten hlavní tlas, který tady doslova. Dobře, nemá to cenu tady lovit nic. Jen kolik tady mobu ty vole. Já potřebuji někde vole, kde nejsou prostě vole stromy, nic všechno vole. Jak ještě daleko ty. Já jsem, no, špatný. To je, že mi začíná na breaku. Zajímavé jste, kdybych sice to do blanky toho spawnil, jestli by to bylo trošku lepší, ale si pochybuji. Já tady už to musí být, jakoby. Okay.
frustrating, ty vole, ten blind. Já se fakt zkoumu, kolik to bude toho daleko. Má to nemřel. Už se to změnilo určitě, no, ale jako trval to. Nemá dobře. Takhle. Za 4 minut ty vole. No. Třeba ono budu mít dobrý stronghold. No. Kolo bych měl. Teď už jenom pryč. Tak snad ní, jo. Thank you.
Not bad. Quick sem miał. 15, 8 to co? Let's go.